Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska se společně podíváme na tenhle ten bluetoothový reproduktor. Je to model Lamax Storm 1. Vy, kdo sledujete můj Instagram, tak už to tak nějak tušíte, protože jste ho viděli na nějaké, na nějaké fotce. Vy, kdo sledujete pravidelně moje videa, tak víte, že tohle není úplně můj běžný sortiment. Z toho důvodu už ho mám taky asi tři týdny, nebo něco, možná, možná, už to budou skoro čtyři týdny, co ho testuju. A popravdě řečeno mě to, mě to docela natchnulo. Teď vám dám asi do prostředí unboxing, abyste viděli, co je, co je v balení a jak, jak byl zabalený. Popravdě tam není úplně nic zásadního, v podstatě USB-C kabel a jack na jack kvůli, kvůli auxovému vstupu. Co se parametrů týká, tak už na krabici se dozvíme že se teda nabíjí přes USB-C, že má nějakých 15 hodin hracího času, což můžu rozhodně potvrdit. Nějakého takového času jsem, čem jsem dosáhl, protože ze začátku, když jsem ho nechával rozehrát, tak, tak jsem ho v podstatě měl připojený doma na televizi v obýváku. True Wireless Stereo je použitelný jako handsfreečko, to jsem také zkoušel, nevím kolik z vás tohle tohleto využije, Uh, ale každopádně funguje to a, a ten, ten zvuk je, je čistý. Uh, má Bluetooth 5.0, uh, což je taky samozřejmě uh, vidět na té kvalitě uh, i, i na tom dosahu. Uh, výkon je 40W, respektive 2x20 a uh, krytí IP67, takže je uh, vodotěsný v uvozovkách, 67 je nějaký ten 1 metr po dobu půl hodiny. Uh, Což jako se může hodit ve chvíli, kdy ho máte u bazénu nebo někde u řeky a, a prostě do něho kopnete a spadne vám do vody, tak tohle to zcela určitě přežije. Na potápění to asi nebude, no ale nevím, kdo se s produktorem potápí. Každopádně, kdybyste to chtěli zkoušet, tak Bluetooth pod vodou moc nefunguje. Tam doporučuji si pustit hudbu z SD karty. Co bych k tomu balení jako pochválil je opět manuál. Já už jsem chválil manuál u té autokamery, co jsme tady měli posledně od, od Lamaxu. Tady je to zase tak, modem takhle blíž. V podstatě co jeden sloupec, to, to jeden jazyk. Je tady krásně popsáno s obrázkem. Myslím si, že tohle, tohle je super úplně pro všechny. Musí to, Pochopit úplně každý. Tak, e, provedení je robustní, je teda e, zaba, za, zalitý v uvozovkách do gumy. E, což i samozřejmě ta, ta odolnost, jak proti vodě, tak i proti nárazu, tam tam určitě bude. Já jsem zkoušel nějaké postřikání, zkoušel jsem ho i, i v podstatě na chvilku potopit. Stále hraje, všechno, všechno je naprosto v pořádku. E, konektory jsou tady. Jednak ovládací tlačítka jsou teda, jsou teda pod gumou a konektory jsou tady taky vlastně zalité. vám to zase zkusím dát blíž. Vidíte tam, vidíte tam USB-C na napájení, jak jsem říkal, slot na micro SD kartu a jackový vstup tak, aby tak abyste mohli pouštět po kabelu. Ten kryt je takhle, takhle velký, zavírá se to takhle úplně, takže i tady by ta těsnost měla být. Tady zezadu je uh, subwoofer, respektive basový reproduktor. Tady jsou vepředu, tady jsou vepředu výškáče a myslím si, že tady je i Tady i uprostřed něco jako středák, ale to jsem se tady přesně nedozvěděl. Oficiálně je to prostě 2x22, takže uh, Jo. A, je to 80 Hz až 80 kHz, koho by, to, koho by, to, zajímalo. To by asi bylo k tomu mechanickému provedení. Ještě je tady, ještě je tady takhle háček, na který si můžete reproduktor zavěsit, třeba na batoh nebo někam. No a teď přejdeme tady k těm ovládacím prvkům. Tady vidíme zapínací tlačítko, kterým se teda nejenom, zapíná zapíná, uvádí do nějakého párovacího režimu, ale taky se přes něj vyvolává hlasový asistent. Funguje jak s Androidem, tak s Apple zařízeními, který vyvolává Siri nebo Google asistenta. Tam to funguje spolehlivě. Pak je tady tlačítko menu, které vám vlastně přepíná vstupy. A to Bluetooth, SD karta, nebo, nebo teda ten, ten, linkový jackový vstup, plus se přes něj taky nastavuje a teď nevím, ne, přes něj ne, tak pardon, tak pojďme dál. Pak je tady klasika písnička dopředu, dozadu, na tom zároveň je vlastně plus minus hlasitost a pouštění a pauzování skladeb s tím, že tady tím pouštěním a pauzováním se taky přijímá hovor, pokud ho používáte jako handsfree. Posledně je tady tlačítko popsané jako 3D, tady nad ním je taková místo, kde je, kde je ledka, která buď to nesvítí, a tím už se dostáváme k, těm hudebním vlastnostem. Ve chvíli, kdy nesvítí, tak je reproduktor v režimu, kterým se jmenuje Extra Bass. Což je režim, ve kterém ten reprák hraje přesně tak, jak byste čekali podle toho designu. Je to takový ten, dalo by se to přirovnat třeba k JBL, k JBL reproduktorům, kdy vyloženě je to taková ta hudba na tu úrampu, k tomu skejtu a podobně, což je to, co za mě jako přesně sedí k tomu designu, a to říkám záměrně, protože se k tomu za chvilku dostanu. Je to takový ten extra bass, to znamená víc basů, asi si dovedete představit, na, na, jaký typ, typ hudby to bude. Eh, pak jsou tam další dva režimy. Ten eh, jeden je něco, čemu se říká 3D, protože je to tlačítko popsané jako 3D. V tom případě se vám tady rozsvítí, eh, rozsvítí eh, modrá ledka. Eh, a v tu chvíli, v tomhle režimu, vy v podstatě jakoby nepoznáte, odkud ten zvuk jde, že není vůbec směrový, což je docela, docela dobrá záležitost třeba v místnosti s více lidma, jo, že ho nemusíte štelovat někam do rohu, aby to šlo. Prostě jde to opravdu všesměrově. To funguje docela, docela zajímavě. Celkem by mě zajímalo, jak to tam technologicky dostali, ale to se předpokládám nedozvíme. A pak je režim, ten poslední, který se jmenuje, a teď jsem to zase zapomněl, ale bylo to něco jako no effect, nebo tak něco, prostě zkrátka v režim čistého zvuku, bez nějakého efektu. V tom případě ta letka svítí bíle. A ten se mě třeba líbil opravdu hodně, protože je to čistý, přirozený zvuk. To bych přirovnal třeba k boze reproduktorům a tady k těm jakoby opravdu jako dvakrát tak drahým reproduktorům. A to je to, na co jsem narážel. Já si myslím, že spousta lidí, myslím tím, jsem narážel na ten design, myslím si, že spousta lidí, kteří hledají kvalitní reproduktor, na klasiku, nějaký big beat, jo, nebo, nebo něco takového, tak si tohle repráku vůbec nevšimnou právě kvůli tomu designu. A podle mě to škoda, protože ten zvuk je opravdu v tom, v tom režimu bez, bez toho efektu, je opravdu jako čistý, pěkný, plný. Hrozně se mi to líbilo. A fakt je podle mě škoda, že si spousta lidí kvůli tomu toho reproduktoru nevšimne. Protože je spousta lidí, kteří takovýhle reproduktor hledají a za tyhle ty peníze by ho, by ho brali všemi deseti. To je jenom jakoby k, tomu, k tomu zvuku, kombinaci s tím, s tím designem. Mě teda, jak už z toho, co jsem říkal, opravdu nadchyl tady, tady, tady tenhle ten režim bez efektu. Jak jsem mluvil o tom, že jsem ho používal s televizí, tak namluvený slovo se mi zase jako hodně líbil ten, ten režim extra bus. Ale jako otázka, jestli to někdo bude takhle používat, ale, ale mně se to fakt jako začal jsem to protože že každý reprák se musí rozehrát, ale pak jako jsem to používal takhle fakt třeba 14 dnů, protože se mě to, se mě to jako docela líbilo. Ještě k té zvukové stránce. U spousty reproduktorů se vám stane to, že se dají dobře poslouchat na hlas, ale moc se nedají poslouchat potichu. Jo? Hlavně, v těch, hlavně v té levnější třídě, když, když ho pak pustíte jakoby potichu, tak musíte stát fakt u něho. Za prvé, abyste něco slyšeli, uděláte tři kroky dál a už ho neslyšíte vůbec. A druhá k, v tom potichu režimu třeba vyloženě půlku věcí neslyšíte. Tak to mě tady hodně překvapilo, že opravdu není. Ten zvuk je Čistý, plný i ve chvíli, kdy to hraje potichu. A i když jakoby, nejste přímo u toho reproduktoru, tak to pořád slyšíte potichu. Jo? Jakoby to, to šíření zvuku uh, je opravdu pěkný, vyrovnaný, uh, jako u reproduktoru, který, který stojí uh, mnohem víc peněz. Uh, ještě jsem zapomněl: je tady NFC pro párování uh, s Android telefony uh, a je tady ještě uh, funkce TVS. Která se taky pouští tím, tím 3D tlačítkem a ta slouží ke spojení dvou těch reproduktorů, kdy je pak můžete používat pro ozvučení třeba většího prostoru. Zopak, takže jeden je jako Master a druhý, druhý Slave, tudíž jako se připojíte na jeden a hraje, to, a hraje to prostě ze dvou. Taky jako nemám dva, takže jsem to nevyzkoušel, Nicméně něco podobného jsem viděl v praxi třeba v autobusech u, u, u sportovců. A a na různých takových akcích, kde opravdu jakoby ty repráky, když spárujete dva, tak máte najednou úplně, úplně jiný, jiný ozvučení. Já doufám, že jsem na nic nezapomněl. Pokud byste se chtěli na tenhle ten reprák zeptat, na, na cokoliv k němu, tak mám ho doma. Kromě toho, že jsem ho teďka používal, tak si myslím, že ho budu používat i dál. Takže klidně mi pište dolů do komentářů, rád vám odpovím. Pokud ještě neodebíráte můj kanál, tak dejte tlačítko odebírat, ideálně i s tím zvonečkem, ať vám neuteče další video. Dává mi to docela cenou zpětnou vazbu, takže těm, co už mě odebírají, tak samozřejmě děkuju. No a uvidíme se u nějakého dalšího videa.